Dobrý den, srdečně vás zdravím. Říká se, že nemít žádný plán je jako vyplout na širé moře bez jakékoliv navigace. Pro námořníky to musí být úplně šílená představa. Nemít marketingový plán může ohrozit tržní pozici svěřené firmy nebo značky. Problémem většiny strategií je to, že mívají rozměry seminární práce a pro šéfy firm to není přehledné čtení. Přijí si ideálně jednostránkový dokument, i kdyby měl mít rozměry billboardu. Plán M ctí systém top-down. Nejdříve nastavíte marketingové cíle a způsob jejich měření. Jakmile víte, kam je potřeba se dostat, rozplánujete jednotlivé akce. Je to podobné jako u rostlin, kde kořenový systém podporuje růst. Podpora aplikace je dostatečná od FAQ po instruktážní videa. Většina firem navíc marketingovou strategii meziročně obměňuje jen minimálně, ponechává všechno to, co fungovalo. Takže s poctivou přípravou budete na přes rok rychlý jako vítr. Strategický plán je váš trumf. Vlastníte veškerý prostor pro unikátní kombinaci zkušeností, kreativity, oborové znalosti a síly rozpočtu. Tajemstvím je strukturovaný popis každé jednotlivé akce. Pak je plán přehledný a dá se analyzovat. Paralelu známe ze školních lavic. Abychom poznali lépe naši vlast a zejména nejšťastnější naše město, tedy Budějice, sejdeme se zítra ráno v 9 hodin na Hlaváku u Bystra. Pojedeme rychlíkem Lužnice. Nikdo si nezapomene 500, sváču a potvrzení o bezinfekčnosti. Datové parametry jsou jádrem i v plán M. Češtinářským trikem z nich sestavíme smysluplnou větu, které říkáme komplexní shrnutí. To se vám bude líbit. V Magic 7 jsme připraveni stratégům poskytnout podporu při vizualizaci plánu. Podívejte se, jaké výstupy jsme připravili pro různé organizace. Děkuji vám za pozornost a přeji vám, aby se vám s plánem M dobře pracovalo.